Kudy vítězství 3-1 na Slovácku u tebe doma, jak zápas hodnotíš? No, hodnotím ho výsledkově dobře, zvládli jsme ten zápas, takže z tohohle pohledu super, po té repre pauze vždycky ty zápasy bývají všelijaké, my jsme ho zvládli, nemyslím, výsledkově jsme ho zvládli dobře, ale herně to už nebylo ono. Střelil si důležitý první gol po rohovém kopu, byla to nacvičená akce? No, neřekl bych nacvičená, Míňo kopl krásný balón a já jsem si ho našel nazadu a odpoutal jsem se od protihráče a poslal jsem to tam. Budeš souhlasit s tím, že první půle byla povedenější než ta druhá? Jo, myslím si, že byla povedenější než ta druhá. Druhá byla taková, že jsme čekali, dáme ten rozhodující třetí gol, který by nás trošku měl víc uklidnit, a naopak to nás neuklidnilo, bylo to takový spíš do údržby a pak nás Slovácko za to mohlo víc potrestat třeba. Jak moc důležité vítězství to bylo vzhledem k tomu, že nás teďka čeká zápas ve čtvrtek a pak v neděli Bohemka? Jak jsem říkal, po té repre pauze to bývá vždycky důležitější, než se vlastně spousta kluků byla pryč, takže moc nebylo ani co nacvičovat nebo co natrénovat, takže o to víc je to důležitější. Navíc konkurenti taky zvládli ty zápasy, takže pro nás jenom dobře, že jsme to zvládli. Jsme na špici rekordní série neobdržených gólů na venkovních hřištích. Co na to říkáš jako člen obrany? No, samozřejmě to těší, na druhou stranu je to i zavazující, aby jsme v tom pokračovali, ale doufám, že to zvládneme. Co si říkáš na podporu fanoušků a jak jsi vůbec užil ten návrat domů, bereš to ještě nějak speciálně? No, samozřejmě to beru speciálně, protože jsem tady vyrůstal, zažil jsem tady svoje fotbalové kroky první do ligy, co jsem dostal tu šanci, takže vždycky se sem těším. A my jsme tady byli před týdnem, takže o to větší byla motivace, měl jsem tady rodinu, kamarády, takže mám radu, že jsme to zvládli. Cufe, vítězství 3-1 na Slovácku, jak hodnotíš tuhle výhru, jak je důležitá? Ohromně důležitá, že jsme se chytli po repre pauze vítězně. Chci vidět, že se nemůžeme, moc jsme se nemohli prvních 20 minut dostat do tempa a skoro všichni, co byli dneska v základní 11, tak byli na repre srazu a šlo vidět, že jsme ještě nevím, takový ospalý nebo něco, protože jsme 8 dní pořádně netrénovali, na repre se netrénuje úplně tak, jak trénujeme tady, takže možná to bylo znát a to nám chybělo, ale pak si myslím, že jsme se dostali do tempa a bylo to dobrý. Zastavu 3-0 ten zápas, už jsme viděli, že nestratíme a už jsme to nějak dohráli. Střelil si druhý gol ve Slavii, i když trochu se štěstím, ale ta akce byla nádherná. Jo, akce byla nádherná, krásný center, smrchy to prodloužil na slepo a já se snažím vždycky buď zavírat zadní tyč nebo odskakovat. Jak říká ten Trpišovský, do danger zóny, takže jsem to zavřel na zadní tyč a mířil jsem na zadní mezi nohy Divíška a myslím si, že jsem to dobře viděl, takže to možná vstečoval nějak a šlo to na přední a Daňkovi to zaplať pán Bůh nějak propadlo. Ty jsi byl hodně terčem soupeře, na hlavě máš velkou bouli, jak moc tvrdé utkání to bylo? Jo, tak je rozdíl hrát tvrdě a rozdíl hrát zákeřně, jak to předvedli někteří jejich hráči posledních 5-10 minut, takže k té bůli, si myslím si, že s Divíškem hrozně mi to mrzí, že ho museli odnést, že to nedohrál, ale to byl férový souboj, kdy já jsem hrál vlastně první míč, oni nekopali ani za faul, takže férový souboj, bohužel jsme se střetli hlava na hlavu, on to dostal na jinou část, takže se rozsekl a potom to, co předvedli oni, tak k tomu nemám co říct.